Zdravím vás, ProfiVody. V dnešním díle ProfiVoda TV se zaměříme na tepelná čerpadla. Do studia jsem si pozval kolegu Libora Němečka. Ahoj Libor, uh, Libor má na nás na starosti teplná čerpadla, komplexně. a dneska bych ho rád vyspovídal. Libore, v dnešním díle se zaměříme obecně základně o tom, vlastně teplná čerpadla, proč, uh, z jakého důvodu a v dalších dílech bychom se zaměřili potom individuálně na Konkrétní situace. Mm, Takže pojďme na to. Mm. První otázka je: vyplatí se v dnešní době teplné čerpadlo? No, vyplatí se, určitě to má smysl. Samozřejmě každý člověk má trošku jiný motiv, někdo chce ušetřit na trh energiích, někdo chce pouze prostě být, být ekologicky vytápění. někdo se chce trošku odpoutat od té závislosti na plynu, někdo má kombinaci všech těch motivů, ale po, v podstatě se to vyplatí, nebo má to tento smysl? A... Těch variant je celá řada. Z tvýho boledur jaký typ vybrat? Uh, no, jak to vybrat podle samozřejmě daného člověka, daného domu, rodinného? Těch technologií je právě víc, buď se může získat ta energie ze vzduchu nebo ze země, uh, ale pro každého zákazníka posuzujeme vždycky individuálně. Ne, neexistuje jedno nejlepší řešení pro každého zákazníka. No, takže je potřeba určitě poznat rodinný dům toho daného člověka, poznat finanční možnosti toho daného člověka a pak posoudit a navrhnout to řešení. Dobře, já jsem třeba v situaci, jako majitel poměrně starší půl, který je zásobován vlastně nebo energie řešíme pomocí plynu. A, má poměrně větší zahradu. A, a zvažu nějakou alternativu nebo nějakým způsobem do budoucna i, i sobě stačnost. Co my jsme vlastně? Hmm. Tomáč by je poradil, je vlastně jak začít. Hmm. Jak začít? Máš výhodu, že máš pozemek, takže může žít do té z mé, z mé strany efektivnější technologie nebo účinnější technologie země-voda, to znamená zemní čerpadlo, buď to s kolektorem nebo s vrtem. Ale zase je potřeba prostě si zjistit, kolik ten tvůj dům potřebuje energie na vytápění. Podle toho vlastně se pak dimenzuje celý ten systém, jak teplé čerpadlo, tak vrty. Takže určitě bych doporučil sejít se s technikem naším, který podívá se k tobě na dům podívá se na pozemek, zhodnotíme prostě možnosti, co se tam technicky dá udělat, kolik energie prostě je potřeba získat a jestli je to v možnosti, z možnostech těch vrtů. A uděláme ti prostě, prostě návrh toho řešení a následně případně celou kalkulaci. Je teda řešitelné uh, dimenzovat ten pro již stávající objekt. Uh, v případě, kdybych teprve byl ve fázi, že uh, ten doing, budu chtít stavět, mám pozemek, budu chtít stavět, je to lepší scénář, nebo dá se nějakým způsobem říct, lze to řešit? Určitě, jako rodinný dům, když se staví, tak má tu výhodu jako u stavby, že se prav plánuje dopředu. Takže se i celý ten dům a ten způsob vytápění i návrh radiátů, nebo řekněme spíš podvahu vytopění, se dá vlastně navrhnout už v souladu s tím technickým řešením pro té teplé čerpadlo. A vlastně čerpadlo ideálně funguje s podlohým vytápěním, protože má vlastně nejvyšší účinnost, či to na tom stupu vytápění. A to vlastně všechno se dá řešit spíš u že protože když má člověk hotovou stavbu, hotový dům, tak těžko potom rozkovávat podlahy. Jo. Takže například toto je výhoda u že se vlastně navrhne rovnou systém vytápění, může se i líp pracovat s umístěním toho vrtu, dá se ten vrt třeba umístit i pod samotnou základovou desku, a tak dále. Takže určitě čím dřív se plánuje teplné čerpadlo i v rámci novost vidění. Jsou v tomhle případě možné nějaké chyby, než základním začíná řešit teplné čerpadlo. Hmm, hmm. Jako nejčastější chyby asi jsou za prvé, že někdo ne, si dobře nenechá spočítat teplnou ztrátu do domu. Teplná ztráta to je vlastně údaj, který říká, kolik ten dům potřebuje tepla na to, aby se vytopil vytopil. A toto se dá spočítat dá spočít, a mělo by se spočítat přesně. Pokud zákazník, občas se stává, že zákazník to má prostě, je tam plus, minus, já nevím, 12 kW, jo, ono to je třeba 10. A pokud to prostě není přesně spočítaný, tak pak celá ta technologie prostě buď hůř funguje, nebo drahý provoz, plného čerpadla, nebo jde k vycházení vrtů, nebo naopak je to předimenzované, platí zbytečný peníze za to zákazník. Takže jedna chyba je určitě ta, že se špatně spočítá nebo nepřesně spočítá teplná ztráta. Z další chybou, kterou se setkávám, je, že zákazníci si dopředu um, neohodnotí nebo nezjistí, jestli stávající radiátory, teda v stávajících domech, jestli jim stačí vytopit, nebo jestli jsou dostatečně dimenzovány na to, aby jim vytopili ten dům i při nižším teplotě, kterou vlastně teplné čebaru dává. To co je potřeba posoudit, protože člověk, když si pak zaplatí Čerpadlo vrty a celý ten systém, a jenom kvůli radiátorům vlastně doma nemá teplo, tak to prostě nemělo smysl. Že jo? A nebo jsou tam další náklady. Takže to je chyba, kterou často lidi si neuvědomí a dělají třeba někdy prostě je tam třeba ta chyba, že zákazník si vybírá dílčí firmy na dílčí subdodávky a takovou se mu tam ty firmy s sebou perou, každý mu říká něco jiného, takže někdy v tom může být chyba vybrat si prostě špatnou firmu. Uh, eventuálně i šetřit na nesprávných místě výhře, že může být chyba. Děkuji. Zmínil si šetřit, zmínil si finance, a chyba bych kdybych doma řešil rozpočet nebo vlastně teplné čerpadlo jako takové, tak mě vždycky bude zajímat finanční stránka té celé realizace. Jsi schopen, vlastně teď na úvod, když jsem ti zmínil ohledně toho, že má starší dům, a mi to nacenit, abych věděl, v jakým horizontu, v jakých částkách se vlastně bavíme? Jako určitě chápu, že to každý zajímá, to je jako jasný. Um, určitě je to investice poměrně velká, řeší se kompletně prostě nový způsob vlastně vytápění, že jo, získávání energie, takže určitě ta, fi, ta, finanční stránka je tam důležitá. Uh, nejsem schopen to říct úplně na začátku. Jo, ani teda nechci to říkat na začátku, protože bych asi lal. Já dokud nevidím dům, nebo kolega technik nevidí dům, dokud prostě nejsme schopni posoudit veškeré uh, technické podklady k tomu, k tomu samotnému domu, na zahradě a tak dál, tak prostě nedokážeme jako navrhnout to řešení. Že? Bez toho řešení říct nějakou cenu prostě není pravda. Jo, takže můžeme se bavit orientačně, kolik asi tak zhruba stojí ten a ten systém, ale to jsou prostě orientační ceny, vůbec to nemůžeme ne, říkat jako, že to je nějaká nabídka. Rozumím, takže mi tu část neřekneš. V mém případě by to žena určitě chtěla vědět. Každopádně chápu. A další aspekt je, je dlouho vlastně celá ta realizace, od úvodu až po finále, ne, ne. může trvat? Dokážeš si představit, je to v řádech nižších měsíců, nebo je to ne. otázka běh na několik let? No, tak uh, určitě dá se říct, že, by se to, že se to dá zrealizovat, řekněme, v rozmezí třeba 6-7 měsíců až roku, pokud se nevyskytne nějaký zádrhel, pokud třeba tam zrovna nepadne zima, když se něco nedá dělat nebo chcete topit. Jo, a takže ne, asi takhle. Samozřejmě záleží na to, jestli to je vzduchové čerpadlo, jestli to je čerpadlo z vrty. Záleží taky, jakou značku, jaké čerpadlo si člověk vybere. Většinou ty kvalitní výrobci, prostě, kteří se zabývají speciálně teplými čerpadly, což jsou specializované té firmy, tak mají většinou tu kapacitu zaplněnou tak, nebo ty teplná čerpadla dodávají tak po 6 měsících, nikdy za rok třeba. Jo, takže tam určitě já se čekám minimálně z toho důvodu několik měsíců. Dobře. Zmínil jsem, uh, jaké chyby dělají zákazníci. Jedno, co mě určitě zajímá, je, že v dnešní době se teplá čerpadla poměrně hodně řeší a na internetu je poměrně hodně firm. To znamená, jakou já jako zákazník můžu dělat chybu, když hledám firmu na internetu? Jaká jsou tam případná jako rizika? Mm, rizika, jakou já chybu? No určitě by člověk měl asi vybírat firmu, která je trošku ověřená, která už tady nějakou dobu funguje. No. Ta technologie teplných čerpadel je poměrně specifická, náročná technicky. Určitě by to měl dělat někdo, i jednotlivě dílčí subdávky, řekněme, někdo to tomu rozumí a kdo to nějakou dobu dělá. Takže určitě ověřená firma, určitě bych to asi nedával někomu, kdo vzniknul včera a nabízí prostě největší sortiment nebo rychlou dávku a tak dále. Určitě někomu, kdo prostě tady nějakou dobu funguje. A Osobně bych určitě jako samotného tepelného čerpadla dal na výrobce, který se specializuje na tepelná čerpadla. Já, který třeba vyrábí už je více let a opravdu je to specialista jako výrobce na tepelá čerpadla, e, že to opravdu v tom má zkušenosti, protože je to specifický výrobek technický a ty, tyhle ty produkty mají prostě delší životnost, vyšší účinnost. Určitě takové, určitě bych se snažil možná i vybrat firmu, která mi poskytne hlavně ten prvotní servis dobrý, jo. to znamená, e, Ohledání doma, prostě návštěvu technika, který prostě umí posoudit ten dům jako můj individuální, jako, mý, jako zákazníka, že jo. Umí to prostě dobře navrhnout. Jo. To je klíčová prostě jakoby část toho celého procesu, dobře posoudit ten daný dům a ty, ty požadavky zákazníka a navrhnout ten systém, to je jako klíčová záležitost. Takže určitě firmu, která toto umí dělat, nebojí se ke mně přijet, nebojí se samou bavit, v podstatě vyzjistí si hodně informací technických a navrhne řešení, třeba i varianty řešení. Chápu správně, že ten opor je poměrně specifický, to znamená, je tam spoustu drobností, které je potřeba důsledně prověřit, zjistit mm. a navrhnout. Takže proč by zákazník měl zvolit Profivodu, když si vybírá firma? Tak Profivoda, naše firma se určitě snaží dělat jakoby kvalitní tu službu i kvalitní výrobky, to znamená, je to větší investice. Jo, nechceme to dělat prostě na úkor kvality nebo životnosti nebo efektivity jsou nejlevnější. Takže prostě vybíráme kvalitní výrobce, kvalitní služby, kvalitní materiály a děláme celý ten rozsah těch služeb od A, to znamená úplně od poptávky, od ohledání toho domu, návodu toho systému, výpočtu teplných strát, vlastně od toho samotného navrhování, posuzování až po samotnou realizaci, to znamená spuštění čerpadla, předání zákazníkovi a servisování. Takže vlastně my jediný jsme ty zodpovědní za celou tu zakázku, že vlastně bude fungovat. Jo, nemáme se na co vymlouvat, že někdo před náma něco pokazil nebo udělal špatně, je to všechno na nás a tu záruku a tu garanci dáváme my jako cel, celkovou jako zákazníkovi, což si myslím, že je velký benefit pro zákazníka. A dokážeme variovat, to znamená, v mého domu na zahrady, předpokládám, že tedy mi dokážeš udělat nějaký variant toho, jaký systém s jakou výkonností, životností a cenou je pro mě vhodný a pak už je to o nějaké diskuzi toho, hmm. jakou cestou se vydat. Pokud prostě zákazník jako ještě, nebo ty ještě nebudeš vědět, jestli vzduchové nebo zemní šerpadlo, tak určitě ti jsme schopni udělat tobě nabídky, pokud budou hodné, nebo pokud budou jako pro tebe akceptovatelné a dát ti prostě na, na výběr a posoudit hodnost nebo nevhodnost každého těch nabídek, takže určitě jsme schopni varianty. Dobře. V případě Profiury, jaký je tedy ten první krok, když vlastně hmm. máte dneska zájem Čím to dořešit. První krok je vždycky se sejít, nejlépe přímo na pozemku, přímo v tom domě, přímo na tom místě s naším technikem, který vlastně zjistí ty podklady, na základě kterým můžeme pracovat. Jo, to znamená, my jsme mohli vyvíjat návrh a prostě posoudit celou tu vhodnost, jak navrhnout technologii, tak musíme mít ty údaje o tom domě, o potřebách zákazníka, jak žije, jak to pí teďka, jak to budoucna a tak dále. Takže potřebujeme určitě informace přímo z toho místa. Takže v si na, technika, na zaměření, ohledání, a pak se to v toho můžeme dál odvět. Vyborej, moc děkuju. Já yeah. myslím, že to minimálně otázky, které jsem si na tebe dneska připravil, si mi zodpověděl. Mm. Pokud by někoho no, z vás nabadla jakákoliv jiná otázka na téma tebevých čerpadel, určitě nám napište, vyplňte kontaktní formulář na webu, či nám zavolejte, a buď kolega Libor, či někdo z jeho týmu určitě ten dotaz dokáže zodpovědět. Libure, děkuji za tvůj čas. Mm -hmm, Rado se stavu. My budeme pokračovat uh, v sérii uh, nadáčení na téma teplný čerpadel. Určitě vám doporučuji podívat se na jednotlivá uh, videa, která se budou zaměřovat na uh, téma ať už geotermálních vrtů versus kolektor, na vzduch, na vodu. Viděli Libor nám opíše jednotlivé možnosti. Děkujeme a někdy zase u dalšího videa. Naschledanou. Dat gaan we.